Čusli ľudia som Franta. Tri návod na môj hairstyle. Vím, že určite nikto ho chyť nebude, ale to je jedno. Tak. Tak asi vždycky, ja neviem, teď ho nemám moc, protože před spaním si ho vždycky rozčesávám. Tak, namočíte si trošku vlasy. Já si tam teď nebudu dát tužidlo, projedu spát za chvilku. Tak, takhle se vždycky předkloním a načešu si to takhle jakoby na stranu a dozadu, jo? Nějak takhle. Jo? Tak, pak takhle. A takhle si to zase rosto. Tak. Tak. Kurde. Takhle. No. Tohle si ho načešu. Pak to si udělám takhle. Tohle prostě to asi třikrát udělám. Jo. Takhle, aby to bylo jako ty vlasy. Tak. Takhle se to dělá. Dělám jako. Ale já si tam pak dávám ještě tu židlo. Aby to bylo pak jakoby, nevím jak se to jmenuje už. Prostě aby ty vlasy leskly. A tak no. Tak to bylo asi vše. Natočím ráno video, jak vypadá tak moje ranní vstávání. Jako co si dávám na ráno, abych se probudil. Jo a tak, takže tohle to bylo vše. Tohle to je hned video po... Jaj, sorry. To je jedno, tak jedno video bude na vlogovacím kanále normální. Jo. Ale... To nevadí jako moc. A když tak je... dvě hodiny a 40 minut, tady to můžete vidět. Nevím, jestli to tady jde vidět. Ale to bude asi i vše z našeho videa. Jinak těhle ty dvě videa jsou jenom hodně krátký, jinak budu točit třeba vlog půlhodinovej. A je soráč, já jsem to musel střihnout, protože mi spadl mobil. A tak no. Takže tak a děkuju za zhlédnutí videa, jak jsem říkal. Za like budu určitě rád, za odběr budu mega hodně rád. Nevím. A to bude asi k našemu videu vše. Jo a někdo se mě ptal, jaký používám notebook. Já mám teď jenom na chvilku tenhle ten, protože mám ještě koupila novej, tenhle, ten HPčkovej. Tak já jsem si máma mi dala tenhle. Já jsem měl nějaký normální komp, jako dobrý, ale tohle to mi utáhne jako GTA 4, Minecraft, tady můžete vidět, mám tady Minecraft, GTA 4, GTA Vice City, já pařím teď Vice City docela a 4 a Minecraft, nějak Mafia 2 ještě, a tak no, tak to bude asi k mému videu vše, a čau.